Jak poznat, že přišel ten moment, kdy už opravdu odejít z práce a nezůstávat na tom místě, kde vám to z nějakého důvodu nevyhovuje? To je téma dnešního personalistického okénka. A chtěla bych se zaměřit hlavně na ty z vás, kteří jste takový jakoby stabilní zaměstnanci a děláte třeba už dlouhý leta v nějaké firmě. A dostanete se do fáze, kdy vám tam prostě něco už dlouhodobě nevyhovuje. A těch důvodů může být opravdu hodně. Jsou to prostě šéfové, se kterými si nerozumíte, nebo vás prudí někdo v týmu, nebo jste dlouhodobě přetížení. To je dost častá věc v dnešní době. Nebo prostě se nerozvíjíte a ta práce vás nebaví. Těch důvodů může být víc a většinou se to nakupí. A začne vás to v té práci štvát a teď nevíte, jestli už jakoby nastal ten moment, kdy teda dát tu výpověď a nebo nedát výpověď a nebo jak se prostě zachovat nebo to ještě vydržet. V těchto těch situacích já doporučuji si stanovit nějaký termín, ideálně za delší dobu, třeba až za půl roku. Jo? A klidně si to napište do kalendáře a dejte si to jako termín toho, kdy fakt zvážíte, jestli to, co vám vadilo v té práci nebo vám vadí momentálně, se změní. A během toho třeba půl roku, ten půl rok je taková docela dobrá doba, během toho půl roku se snažte ty věci napravit. Když jste dlouhodobě přetížení, nebo když děláte práci, která vás nějak už nikam neposouvá nebo nebaví, tak je fajn se sejít se šéfem nebo prostě v tom týmu to nějakým způsobem probrat. Zkusit prostě všechny možnosti, aby se to zlepšilo. Protože není nic horšího, než když nám třeba i do personální agentury přijde člověk, který prostě je v takové té fázi, že je naštvaný, prostě, jak říkám, z dlouhodobého hlediska, je třeba přetížený v té práci a už se to rozhodl řešit. Přijde k nám, my s ním jednáme o nějakých volných pracovních pozicích, že jo, najdeme nějakou zajímavou pozici, tam absolvuje nějaké dlouhosáhlé výběrové řízení. Ta firma mu dá nabídku a najednou on s tou nabídkou přijde za svým současným šéfem a chce dát výpověď. No a co se většinou stane? Ten šéf, pokud je to dobrý šéf a chce si ty svý stabilní lidi a dobrý lidi udržet, tak se ho snaží nějakým způsobem přemluvit, aby zůstal. Nejčastěji tím, že vám zvedne plat, nebo vám slíbí, že vás přesune na nějaký jiný projekty, nebo že vám ubere práce, nebo a mohli bychom se tady bavit o tom, co všechno vám ten šéf může naslibovat. A vy, protože si říkáte, aha, takže já teď budu mít lepší peníze, lepší práci, a nevím, lepší vztahy v týmu a tak dále, a tak si říkáte, je to prostě furt jsem v té práci, kde to znám, s těma lidma, kde to znám a tady prostě bych šel do nový práce, kde by tam byla nejistota a já bych prostě nevěděla, jestli prostě by mě to bavilo, nebavilo. Jo, jako nemáme rádi do té nejistoty, vždycky jako v té jistotě to tak jako my máme radši. Takže v těchto těch případech většinou se stává to, že ten současný nadřízený vás ukecá, ať v té firmě zůstanete. Moje praxe je taková, většina lidí, kteří toto absolvují, stejně do půl roka, do roka z té firmy odejdou, protože se většinou nic nezmění, anebo úplný minimum se změní, takže vy stejně zjistíte, že ty sliby nebyly dodrženy, nebo že ano, zvedli vám plat o 5 000, což je v čistém třeba 3 000 korun. A na to si velmi rychle zvyknete, za měsíc, za dva už nevíte, že máte vyšší plat. A už ty peníze nejsou dlouhodobě motivační faktor k tomu, abyste v té firmě zůstávali. Takže za chvilku se vám to přejí a už zase hledíte na ty další důvody, že jste přetížení, že v tom týmu není dobrá spolupráce a tak. A stejně většina lidí do půl roku, do roka odchází. A je tam problém v tom, že vy už jste si bohužel zavřeli dveře do té firmy, kde jste třeba měli rozjednané to výběrové řízení a kde o vás měli zájem. Protože pokud absolvujete nějaké dlouhosáhlé výběrové řízení, o vás vyberou a vy to odmítnete ve finále s tím, že vás přeplatili ve firmě, tak si fakt zavřete dveře. Tohleto firmy nemají rádi. Oni mají rádi, když vstupujete do výběrového řízení a už jste rozhodnutí, že to chcete změnit. Takže než dojdete do této fáze, kdy chcete dávat tu výpověď a jste rozhodnutí k tomu tu situaci měnit a jít někam jinam, tak fakt si dejte ještě předtím nějaký období, kdy se pokusíte třeba ve firmě ty věci změnit. A pokud se vám to nepodaří, tak teprve tu situaci řešte. Pak pokud se dostanete potom do takového toho rozhodovacího momentu, že jste pořád ještě v současné práci, teď máte nějakou
novou zajímavou nabídku. A teď nevíte, co si vybrat. Tak, co já doporučuju? Taková ta nejsnažší technika, kterou asi většina z nás zná, tak je o tom, že si napíšete plusy, minusy té současné práce, plusy, minusy té budoucí práce a srovnáte si to, můžete si tam dát nějaký podtržený věci, co je pro vás fakt jakoby důležitý v té práci a fakt si to porovnat. Tohle je velmi dobrá technika. A nebo co já třeba ještě doporučuju a v podstatě se tím řídím v životě běžným, čím dál víc je to nechat na mojím vnitřním pocitu. Jo, že si tak jako sednu v klidu někam, kde mě nikdo neruší a teď se zavřu si třeba oči, abyste prostě fakt na sebe se navnímali daleko víc. A teď si řekněte, tak, moje současná práce, jak se v tom cítím? A teď to tělo vám začne vyvolávat nějaký pocity, jo, stažení žaludku, nebo je vám dobře, jo, a to stejný si udělejte u té nové nabídky a uvidíte, jaké jsou tam pocity. Někdy se vám stane to, že jako se nevyznáte v sobě, v těch pocitech, protože jste to třeba nikdy tady tu techniku nedělali. Tak doporučuju si udělat ještě předtím jednu věc. Zkuste si uvědomit nějaký fakt super zážitek, který jste prostě v životě zažili a zkuste si ho jakoby promítnout v hlavě a navnímat, jak vlastně to tělo na to reaguje, jak se cítí, jo, co cítíte. A pak na druhé straně si zkuste vzpomenout na nějaký škaredý zážitek, na něco, na co byste třeba chtěli zapomenout a zase, co to tělo u toho cítí a můžou to být fakt úplně jenom niterní pocity. Jo, a vyzkoušíte si, jak vaše tělo reaguje na ty pozitivní věci a na ty negativní věci. A věřte mi, že to, jak jakoby my vlastně cítíme ty situaci, do kterých my vstupujeme, jo, ta práce a tak, prostě těch situací nebo věcí v životě, mraky. Pokud, jak to cítíme, tak to je vlastně to nejvěrnější, to nejvíc, čemu bychom měli opravdu dávat ten důraz v tom životě. Takže nebojte se toho a dejte opravdu na své pocity, protože stejně, co je nejdůležitější v té práci, jak se tam cítíme. Jestli se tam cítíme dobře, anebo se tam cítíme blbě. Protože když budeme mít super plat a budeme se tam cítit na prd a budeme chodit do práce se staženým žaludkem, tak si akorát tak zaděláváme na žaludeční vředy nebo na nějaký další nemoce a prostě to stojí stejně za prd. Jo? Takže dejte na své pocity.